Čtyřdenní blok oslav 100 let českého unitářství jsme zahájili ve čtvrtek 7. dubna v podvečer. První část programu jsme věnovali připomenutí vegetariánské jídelny, kterou unitáři provozovali od roku 1925. V hlavní části prostor, kde bývala, dnes sídlí Muzeum českého granátu. Český granát má jedinou barvu a ta barva je červená, barva holubičí krve. Družstvo Granát Turnov, kterému muzeum patří, pro NSČU navíc vyrobilo ke stoletému jubileu nádhernou pamětní plaketu. Další náš důležitý nájemce a partner, Gastro Michelangelo, se zase postaral o skvělý vegetariánský raut, připravený dle dobových jídelních lístků. Součástí večera byla i vernisáž výstavy Stoletím unitářů, instalované v Hašpově sále. Druhý den oslav začal už brzy dopoledne. To jsme se vydali Prahou po stopách českého unitářství. První zastávka byla v obecním domě, kde bylo přesně před 100 lety ve Smetanově síni ohlášeno a ve Sladkovského sále založeno Svobodné bratrství. Odsud pokračovala naše výprava okolo místa, kde bývala první kancelář Svobodného bratrství, ke kostelu svatého Mikuláše na Staroměstském náměstí. V něm vedl Čapek pravidelné odpolední nedělní přednášky od října 1922 až do poloviny roku 1929. Další zastavení jsme udělali před palácem Unitária, který se stal naším domovem roku 1924 a plně pak po kompletní přestavbě od poloviny roku 1932. Poté jsme došli k Žofínskému paláci, kde si unitáři pronajímali prostory prvních 9 let své existence. Následovala prohlídka sálu pěveckého spolku Hlahol, který je od Slovanského ostrova a Žofína vzdálen jen co by kamenem dohodil přes řeku Vltavu. Jeho velký sál si začali unitáři najímat od jara 1925. Potom jsme se již věnovali vinohradům. Tady byl naší první zastávkou Národní dům, kde se krátce konaly nedělní programy Svobodného bratrství v druhé polovině roku 1924. V Radiopaláci, další známé vinohradské budově, kterou unitáři hojně využívali pro své programy, jsme měli dohodnutou prohlídku. Ve zdejším sále Svobodné bratrství mimo jiné organizovalo Světový kongres pro pokrok v náboženství roku 1927. Odpoledne bylo věnováno workshopům. Při jednom z nich účastníci poznávali historii českých unitářských principů a symbolů, a v rámci druhého si jiní unitáře vyzkoušeli tanec na motivy tří kamínků na cestu. Páteční program byl završen slavnostním večerem. V jeho úvodu pronesli své pozdravy naši zahraniční hosté. The president of Czechoslovakia, Tomáš Masaryk, Paul and I are here together, and it's because of President Zemeckis. When did you realize that Unitarians were your tribe? So I feel some sort of connection, strangely. And Vancouver Unitarians, who are delighted that I can be here with you. And as a professor of Unitarian Universalist History. Prezidentka Americké unitářské asociace nám popřála alespoň na dálku. Jádrem celého večera pak bylo přiblížení jednotlivých dějinných etap českého unitářství prostřednictvím dvojic historických osobností a jejich pohledem. Můj manžel je totiž vizionář. Mí přátelé doporučili vyposlechnout si přednášku Norberta Čapka. Ale ono nebylo moc jiných možností volby. Děkujeme všem 20 dobrovolníkům, kteří se ujali rolí těchto osobností a provedli nás atmosférou minulých časů. Nám život naší společnou unitářskou volbou rozhodně neusnadnili. Sobotní dopoledne pak bylo pracovní. To se konal s něm na SČU. Na něj po obědě navázalo odborné sympozium věnované liberálním náboženstvím. Celkem 6 řečníků představilo tento fenomén z hlediska svého bádání a poté následovala diskuze. Bych přistupoval k tomuhle problému. Jak je to teď? Říct, abychom to staré cené nestratili nebo nerozbílili. Jako další program jsme zařadili komorní divadelní představení Vnitřní klid.
Paralelně s ním běžel tvůrčí workshop věnovaný symbolice květinové slavnosti. Jedním z vrcholů celých oslav byl sobotní charitativní večer Stopa prsků, který doprovodilo smyčcové kvarteto Rubín Quartet. Večer jsme věnovali hodnotě a důstojnosti každého člověka a výtěžek pak na pomoc Ukrajině. Z prodeje propagačních předmětů s motivem našich oslav jsme vybrali téměř 30 000 korun. Kdo už si nakoupil, mohl pomoci s tvorbou společné sluneční mozaiky. V druhé části programu naše obce představily své kandidáty na nově založené ocenění unitářských osobností. Předtím ještě stihl varovat rodinu, u které bydlel, a ta se také zachránila. V neděli ráno jsme se všichni vypravili na květinovou slavnost. Díky vstřícnosti divadla Lucie Bílé jsme ji mohli uspořádat v historické síni Charloty Masarykové, což zdůraznilo její výjimečnost. Téma slavnosti znělo čas ztracený, čas nalezený. Místo konání nebylo jediným jejím neobvyklým prvkem. Výjimečně totiž nikdo nepřinášel květinu. Na místo nich jsme použili 100 trvalkových sazeniček, které o něco později našly své místo v Novém Záhoně na Slovanském ostrově. Reverend Petr Samojský, který shromáždění vedl, pro tuto příležitost hudebnil nově objevenou a velmi působivou píseň Ztratil se člověk z Čapkovy pozůstalosti. Nech mír, pokoj a úcta vás na vašich cestách provázejí, než se znovu za těch 100 let sejdeme. Krásnou tečkou za celým programem oslav bylo vysazení 100 trvalek před palácem Žofín. Atmosféru netypického prožitku umocnilo i to, že jsme květiny, požehnané z květinové slavnosti, na Slovanský ostrov vlastnoručně donesli. Zatímco jsme se vychutnávali závěrečný slavnostní oběd, venku se střídal aprílový vítr se sněžením a deštěm. Až nakonec, přesně na dobu sázení, vysvětlo slabé sluníčko. Zbývalo všechny sazeničky správně rozmístit a s náležitou péčí zasadit. Zanedlouho bylo dobré dílo dokonáno, oslavy tímto ne úplně tradičním, ale pro unitářství vlastně dost výstižným způsobem zakončeny a my vykročili do dalšího století.